zima. Tedy strašná zima. Strašná zima. Já jsem si měl vzít teplý spodky. Jegrovky. Jegrovky, ale... Prostě... Jsi nedostal k Vánocům jegrovky? No možná i dostal, ale no, zapomněl to. Jsem si dneska vzít. Je fakt kosa. Zebe. Bože. Já ten bude mít radost, to se na něj těším. Hele, svíčka spadla, počkej, tam zkusím. Počkej, tak... musíme opravit svíčku. Oj. No. Tak. To jsem teda na něj zvědav. Zvědavá, kolik se tam sejde do rtu. To. A myslím, že náš dort jako jen tak konkurenci nemá. Že ne, jsem taky pekla celou noc. Mňám. Taky se těšíš na dort? Mňám. Mňám. Že jo? No jo. To je paráda. Takže... Hele, kavárna. Vidíš, co jsme mohli koupit tady ten dort? Ne. Jako rukodělná věc je mnohem víc od srdíčka vždycky, že jo. Čekej, takže tady... Pino. No, 10 minut tu čeká. Takže kde ho máme? Tady černý baron Kriegerbeck, zazvoníme? Jo. Když to vidíme, už mě zabudu. Jo. Určitě. Co zazvoní? Nějaká chroma. Jo, máš šírky? Jo, no. Já on tady snad není. Jak jo. Ale on nebude doma, tak mu to tady necháme. No tak jo, no. To je teda dost jako zvláštní, ale já nevím. To nehoří. Hoří. Počkej, já jsem tam dala obrátně. Ty čísla. Táta. Aspoň si bude připadat mladší. Ale to asi nemá co zapalovat, teď. Tata. Co říkáš, Marianko? Hele. Hoří. Hele, koukej svíčky, hoře. Hoří mi ruka. Co prvý? Ještě rychle to poslední. To bude super. Tak já to ještě zkusím zazvonit, ne? Čekej. Tak flipe, tak. Tě. To je srandy, už ti to hoří. Ale ty jsi to nějak zamáčka, to nějak nejde. Ne, to takhle oni mají. Jak teba už ti hoří koudel? 7, 10, 11, 12, 13, 14, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 37, 38, 39, 40, no Filipe. Zvedni to. Otevři. No hele, tak nic, no tak čau. Tak sorry jako, no. Kuk. Sorry jako. Papa. Někdo vyšel ven. Počkej. To byla nějaká slečna. No. Fakt. Hele, jaký hoří. Hlad a láska určují veškeré lidské dějiny. Jakékoliv plané tužby úrodu nepřinášejí. Jen práce. Jedno, kolik svatých slov si četl, kolik si jich řekl. Kolik dobra můžeš provést,
pokud se ty sám podle nich nechováš. Je to tvoje mysl, která vytváří tento svět. Jídlo zahání hlad, učení hloupost, když pro někoho rozsvítíš lampu, bude svítit na cestu i tobě. Nebudeš potrestán za svou zlobu, budeš potrestán svou zlobou. Ani smrti se nebojí ten, kdo svůj život žije moudře. Buddha. Happy birthday. Happy Buddha and welcome to Jamaica. Happy New Year.